Dobrý den, jsem Josef Heiker, Leader Shine Consulting. Všichni řešíme projekty v práci ve škole i doma. A to nám zabírá hodně času. Co kdybyste mohli využít umělou inteligenci, aniž byste museli přepínat mezi různými nástroji? Přemýšlet, který vám vlastně pomůže a platit za ně spoustu peněz? Představuji vám náš Shane Starlight. Inovativní portál, který integruje řadu věcí, které můžete využít na podporu svých projektů. AI asistenti od Shine vám pomohou s jakýmkoliv úkolem. Po registraci se dostanete do svého osobního prostoru a získáte balíček tokenů, které můžete okamžitě využít pro přístup ke všem nástrojům. V levé liště najdete neustále inovovanou sadu AI nástrojů, které si navíc můžete přizpůsobit svým potřebám a ukládat si zde i vlastní prompty. Doporučuji vám začít s AI avatary. AI avataři jsou vaši noví parťáci v řízení projektů. Avataři jsou školeni znalostmi týmu Shine a jsou vám k dispozici včetně hlasového zadávání úkolů a poradenství. Projděte si také v horní liště odkazovanou stránku s dalšími produkty a službami Shine a našich partnerů. Stránku nyní vidíte za mnou. Najdete tam nové možnosti, jak ještě více zlepšit vaše projekty. Pokud využijete našich projektových online akademií, tak vám v rámci tréninku rovněž ukážeme, jak portál správně používat. Budete od nás také dostávat užitečné tipy a rady online. Nechte svůj projekt zazářit, začněte hned teď a zdarma. Registraci můžete provést přímo přes domovskou stránku Shine Consulting. Těšíme se na vás!